This thing to the side. I'm getting wildly unstable readings here. Shouldn't your cardinals be trying to stabilize the city? Aye aye, Captain. Well, given the crowds of living djinn in here, I'd say we're your best option. Nah, era solo un buco per la solo. Okay. No. Molle, to li věci, to se vůbec nelíbí. Jak to tak věci, to se ti nelíbí? Mě štve, že tady dostávám ty level 82 cel, nedostávám je v unit gearu, ale normálně. Fractal česky z toho padají, nebo ne? Jo. Fractal encryptions, no. 4 za 1. Ok. 10 se jich prodá za gold. Ne, 4 z 5 se jich prodá za gold. No, nebo tak. Na trading postu. 10. Vždycky startne, hnedka. Já jsem to nebyl. Jsem to hodil. Vele. Pardon, tak jsem se stichá, tak to se stihne tady vy, já jsem co Já si přihlásím vždycky spell na tom. Aha. A proto já to nestíhám. Já si vždycky přihlásím, že tady na tohleto mám půl a pak mám days na tohleto. Chcete stát na tom místě a zkusit to teda? No, mi ale to nevyšlo. S tím, že se budem hejbovat 5 mm vždycky. Já nemůžu robit DPS, oni mě dali na pilon, falko. Dzień dobry. Dzień dobry. Ahoj. Gus. Ajaj, kapitan.
Tak co, Medio, už je líp? Jo, už je líp. Tak to je fajn. Štěstí tam. Zítra nejdu do práce, takže... takže kdyby se tady odvařil, tak je mi to už jednou. To byste tady tvořili. Doufám, že jste mě pořádně zdrbali, když jsem tu nebyl. Přesně. Musí být. Ježule. Bez toho by to nebylo ono. Jo. Mám res na tohleto. Já nevím, co oni to dávají ani to jo. Můžu to dát taky kukaneč. Co, musím přijít z ostra, ne? To je song k tomu fraktálu, tyjo, to. To jo, no. To prostě bota. Ty vole, hoči, dneska jsem si po týdnu načnul pivo, takže jako úplně svátek pro mě. Á, to mi připomínáš, že bych si pro něho mohl skočit do ledničky. Já tady mám tak maximálně čaj, tyjo. Já budu. Čaj můžeš jako... oživit něčím, že jo? Problém je, že není čím. Vodu moc, no. Skočím k větvě, mám to, ne? Maximálně cukr, jo. Ale hnědý cukr. Počkej, chlup. U nás se nejede bílej cukr. Ne, že bysme byli rasisti. A pičo. Ty vole, tak to je šílenost. Tak je pátek, je v pořádku. Juka, bliač. Bliač, Juka. Jebu tvoju mať. Ale kdybychom dali GG a vrátili jsme se na začátek fight dřív. No ale to je dobrý point. To mohli zkusit další kolo.
To je Star Wars, ne, tady ta melodie? Jo, La Cantina. Jo, jo, mám jako zvanění. Na kolegu z práce. Protože mu to paradoxně nezvedám, tak to aspoň poslouchám. Nice. A ne, jak využít kolegu práce. No, no, no. Jedno percento nevěděl, víš? Kdo oni... Tak to bylo těsné, pauze. Já jsem dal GG a ty tak odvíhá. Zkusme teda zvykon to GG tam hodit. Bude pokusit. To nebylo na YouTube, jak to tady to celý skipovat. Ještě, aby se to udělalo ještě rychlejš. Ty vole, mě ten Reaper tak baví, to je šílené. No. Je frakt, ale vyhubá pecko jinou. GG! Aha, tak ne. Nevím, jestli to je rychlejší teda. Se podívám potom na to, jak tam skipujou. Je, yeah, sorry, bombičku jsem vám dal pod nohy. Thank you.
Já si zkusil vzít DPS-ko, jo? Cože? Jo, jo, zkus. Zkusím DPS. Můj tu hraje taky banger teď, vole. Na plné vajce, takže jich nesmí. Je tam víc vypalovaček za sebou. Ne, ne, já poslouchám na Spotify, víš teďko. Jo, tak. Kurva, to zase je článek, ty vole, po survivoru mám doživotní následky, přišla se mi o menstruaci, říká Krézlova. Bych řekla, že pěkně do píče, jako to předtím podepisou vysmluví všechny, že jo, tak vidí, jak do čeho jdou, tak. Jo, jako ty vole, to je pé... To je bížárek roku. Já to nechápu, proč si stěžujou do háje potom. Bylo to jejich věc, oni to podepsali a šli tam, ty. Já jsem teda neviděl ani rendíl. Přítelka ty na to kouká vedle mě, takže na to koukám s ní, nebo koukám tak jako jedním okem tam, jo. V životě bych se nedíval na něco. Hele, já jsem se na to koukal, když to byla normálně americká verze, jo. Ano, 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 no. Tyhle přesně český, tak. Tyhle český kopie jsou prostě, nevím, tam další čuče. No český kopie, ona to dělá stejná společnost, jako to dělala pro ty Amíky. Ne, no ale mají koupenou tu resku nebo nějakou podobnou licenci, nemají tu americkou už. Prostě... prostě nedávají do toho takových peněz jako Amíce, no takhle bych to řekl. Ne, já spíš nechápu jinou věc a to je to prostě, jak jsem odchovanec té americké prostě Survivor, ten základ. Tam tě nechtěli, zhasli ti pochodeň a pal do píče. Tady, ne, my tě nechcem, ale dostaneš druhou šanci nasrat další lidi, tak koho si vezmeš, to je, to mě sere, taky píčinec, no. Nemá to hlavu patu. Mně se tady z těch survivalek nejvíc líbilo, vole, Naked and Afraid. To ani nevím. Jestli znáte. No vlastně vyhodili třeba v džungli, vole, nebo na Aliešce úplně nátý, vole, a teprve se starý, vole. No, musí si vzít jenom jednu věc. Takže většina lidí, prostě, co měl trošku rozum, tak si vzala nůž, nebo něco takovýho, že? A pak někdo tam vzal iPhone. Úplně to vidím, ty. Jasný, no, zavoláš si Uber. Odvez mě domů, prosím tě. Dá se to skipnout. Jo? Jo. S tím, s portálem, s tím, že na začátku já play, na začátku mapy, tak já placenu portál, tam, kde se spavnem. Vyzabijeme tu skupinku, co tam je s tím šampionem. Půjdeme do boss místnosti, všichni kromě mě, tak tam napíšu lomeno GG a počkám, až řekne první větu. Placenu N. Se jmenuje? Portál a já dávám GG a vy se přes ten portál dostáváte k tomu, k bossovi. A začínáte a já se tam portnu v podstatě sám. Mě to tam hra kopne. Co se já respavnu. Nice. Teď už by to chtěl jenom toho mesmera, že? To mi přijde jako jednodušší, já si to tam vyzabíjet a počkat. Asi počkat, no. Já jsem opět to vyfalko. Bo jako dá nám to 10 sekund, no 15 sekund, že jo. No, víš jak se to říká, vole. Já se mám postavit. Myslím si, že než by tady někdo přepl na mesmera. Randall Falco, ty žiješ! Jo,
To je dvojka? Pojď a te si dej, jo. Okay. No však dvojka. Ja aj počkaj, ty tam nemáš tie značky vlastne. Ahoj, kamaráde. No. Ešte som tu nebol však, že? No. No. To je 80%, hej? A 60%? Mhm. No a on tie marky teraz začal dávať? Tak počkám chvíľu. Prvýkrát ideš na jednu marku a potom na tú druhú, to chápem, ale ešte nevidím marku. Na šport si idem druhý, hej? To viem asi. Neviem, zatiaľ tu mám iba štvorček, uvidíme. Spíralo. Hej. Ten dal dobre, to vyzerá, nie? No a čo, tam už také nič není v podstate, no. 40% ide north chargeovať, nestať mu v ceste, potom south, hej. Nebežať za ním, keď chargene, tak nebežať za ním, hej, lebo tam spraví to AVčko, hej. Prvná. Ja už si spomínam, hej. Na grupe veď jasne. A čo také no? Asi nič no. Uvidíme. No jasné, to si pylonisti kliknú, hej? Bylo to rychlejší nebo ne? Jo, myslím si, že jo. Taky si říkám, že to bylo rychlejší, no, máme dobrýho healera. A to je tři. Už mě k tomu, já tomu rozumím, já jsem healer. Tak.
Ale ono je tohle to repetitivní, úplně stejně jako to, kdybych dělal rybu, ale by mě to víc, než kdybych dělal rybu. Jakou rybu? Silver Waste. Jo, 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 ty vole, já přemýšlím, jaká ryba tady je. Já jsem tady myslel úplně jinou rybu, ale... A jakou rybu bys chtěl dělat, prosím tě? No, feodéčku, tu velrybu. Jo, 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 levýho, no. Nic, kurva, nic, umřu. Neumírej! Pojde, mě pak dostate. Ježiš, mi připomnělo to video, co tam myslím ty házel, tu veverek. I am healer. Nemůžu jim dát jo, super speed, že by se vykecal rychle. Skočím dolů. A nebo dát quickness tomu Horikovi, aby rychle střílil ty kvůli. Jako quickness tady nedává nikdo teďka. Já mám svůj osobní. Já mám taky svůj osobní, no. Je poněkud sobecké. Sorry, já nemám magonky na to, aby jsem si to, no. Šel na toho quickness firebrandu. Což mě docela mrzí upřímně. Kolik potřebuji? 45. To je 15 goldů bych na to potřeboval, kolik mám? 9. Not quite close. Brvá. To vidím, má tě zvednu. Pot, ono tě to nezvedlo. Damage vyzerá, že netreba kondy. Nebyl jsem v oku včera až moc toxic. No, já už jsem to nemohl nějak ustát, protože ty vole, to bylo tránka. A to už jsem si jako všimnul, že jakmile prostě přijde Valdo, tak to bude snad vždycky závno. Ale včera bychom se vole na Deimosovi pláceli hodinu, to bylo na mě moc. Tak jsi to ze sebe vypustil, jo? Mhm. Měl jsem takovou nebetyčnou poznámku, která by mě třeba v ovečkách stála místo, ale... Tam se to nějak ustálo, no. Tak ještě furt to můžu svést na to, že jsem byl pod chvastem a poprášte, no. Jasně. Ježiš, jsem skočil dolů, mám. Pod mostem! A přesto hraje Guild Wars. Teď nám to trvalo 3 minuty. Podá, ne. Aha, tak to je dobré. I s tím vykecáváním nebo jenom čistě mají? Bez. Já tady farmíte 42 fraktant. Chceš se přidat? To jsme 4. No a jsme 4. Já teďka jdu strajky. Ale, jdu, tak ale, nemůžu. Ale.
fuck you. Stílko? Priorita ne, tyjo. Stranky můžeš jít vždycky, ale jít s náma 42 fraktát vždycky. Já myslím, že už se ani nechodí, že už není úplně optimální, ale... Já vím, že tady v pětří chodili, no. Já ani nevím, proč to jdu, takže... No, já potřebuju ještě pár bedníček. Ale Malku, to je nejlepší, dělat něco ani nevíš, proč to děláš. Jo, prostě, fakt jo. Dáme ještě jedno, než on si dodělá strike. No, to nevím, jestli prvně našich 3 minuty. Opravím to. Kam jako pospícháš? Tak to byl zvuk. Má nějaká škodovka, vole, pojebana. Díra ve výfuku. To je! Jako já bych teoreticky mohl si tady na to, aby jsem vám dával aspoň malý quickness dát banner jeden, jo. Já jsem si fraktali na fun, ale... Kde je ten... banner blbost, co dává to? Rise, my minion, rise! Rýže, rýže. Zas mám na sobě obě dvě ty marky. 300 damage, 200 damage. Nula. Krásně, jak mě dokážeš healovat i přesto, že mám tu agonku. Thank you.
Mokrej. Dobra, šli jenom pauzu, chlapci. Když to mírně jebe. Ok. Konečno. A nesmím se dneska ještě vyklikat. Já jsem víceméně udělal tolik betniček, kolik jsem potřeboval, takže... Jo? A já jsem spokojen. Taky jsem udělal pár, no. Jo, ale to bych si musel hodit do banky, abych je mohl otevřít, že jo? Je zmysl stále, ani kdo zabral tanka? Ještě 13 by jsem chtěl, 64 bedníček. Tak kolik dá 64 bedníček goldů, co ty pojde tam? Nevím. Páde? To bych musel být hodně lak. 31. Hmm. 31 goldů. Schválně, jo. Kolik za tady tu dobu? Za to byli těch pičů. Dobroš, no. Medio, to je tvoje skupina na ten, na ten Dragonstorm? Mhm. A chceš to klik DPS? Mhm, tak pojď. Dobro. A ještě něco scháníš, Medio? Něco na první, ty vynovený hráč. No. Jo, díky. To bylo třeba nejvíc NPC moment a teď si to jsem kdy zas viděl. Healuje si kozu svojí, vole. No, bo vydělá to v pohledě, no, kečet si vědět, čo. Kurva. A už tam nejsi, už tě nevidím. Já vím, že do té Coalescence 3 musíš klírnout celé, čo? Ale to potřebuješ aj tak všetkých bossov, to ještě jedno. Já jsem mal zabít Adinu a Sabira jsem zabil už pondel. Ako... Ne... tento týždeň ne, ale jako celkovo hej. To globálne, hej. Tento týždeň už iba Wing 6 potrebujem clearnúť. Medio, tak teda inf, pokud ešte nemáš toho 10. No, že ono. OK. Ja myslím, že som tam naskočil. Ne, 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 ja som bol ve tom, v party. No, jak chceš, no, jak chceš? To musíš počítať s tým, že když máš na nieco vypísať, tak to je rýklý. No dobo, když jsme spolu chrápali, tak mi to docela trvalo. Čo kurva? Většinou se to složí rychle, tyhle si jako obyčejné věci, že jo. Pokud člověk neskládá v sobotu v 11 večer V6, tak to většinou jde všechno rychle, no.
always a pleasure. Jak to? Aha. Aha. Aha, tak to pak dova. Je pak fajn. Jdem Falko dokončit tu jednotku a potom... Je. Jo, jo, už robím Mystic Force, ono. Tady vím, budeš otvírat potom? Česk. Aha, ok. Já ti můžem hoci, který těž ouku. Já bych potřeboval čtyřku, abych se pomodlil u toho stromu. Tak pojď, já ti to otevřu. Ale hoci. Pojď do tento. Aerodrom, já ti to otevřu. Jo, dobrá. Jinak všechno máš hotové? Jako, jak všechno? No, to u toho stromu musíš udělat jako až naposled. Aha, tak to ne, tak to, dobré, tak to ne, tak to je bot. To nemám. Se dívám právě, co jde tak jako ojebat.